Takže čau, já vás vítám u dalšího dílu mýho Let's Play na Mindset. Tentokrát se pokusím vydat na sever, protože co jsem slyšel, tak na severu je lepší equipment a obecně je tam všechno lepší. Takže já myslím, že už se do toho pustit, že napíšeme Mindset spawn, ale sakra, nemůžu už ani psát. You are now in the world. Good luck. OK, takže sever poznám podle toho, že jdu ze setkem do mínusu. To znamená, že teď třeba jdu na sever. Takže jdeme na sever. Doufám, že tady něco bude, nějaký město nebo tak něco. Protože bylo to, no. Protože bych chtěl najít nějaký město. Co dobrý důvod, ne? Ono nejlepší je, než jdu na sebe, tak prostě já už nic jsem chtěl říct. Ono to čítám daleko, moc není moc staveb a takových míst, kde bych mohl nabrat nějaký jídlo. Takže nejdřív potřebuji se dostat do nějakého města, kde nějaký jídlo a takovýhle věci naberu. A pak až si můžu vydat na cestu na sever. Takže nejdřív musím najít město. To je první věc, co musím udělat. Doufám, že tady po cestě nějaký bude. Měl bych jít teda na sever, no. Vidíte, už jsem se setkem v mínusu. Zombíci po mě naštěstí zatím nejdou. Tak. Jdem. Na to musím dát pozor. Aby mě neviděl náhodou. Dobrý. Jdeme dál. Tak nevím, jestli tady něco někde bude, ale snad jo. Doufejme. Zatím jsou tady teda jenom samý lesy a nic víc. Což není zrovna nejlepší, ale co nadělám, že jo. Těžko říct, jestli tady vůbec něco někde je. Pokud ne, tak mám prostě smůlu, no. Možná jsem na začátku měl jít na opačnou stranu a našel bych tam nějaký jiný město. Takhle nejspíš tam nic nebude. No každopádně vím, že jdu na sever. Hele. Je to, jsem našel. Je to nějaká stavba ze stone bricku. Zajímavý, co pak to asi je. Je to jako nějaká fontána. Hele, tam nahoře je čestka. Proto já si teda určitě dojdu. Čekaj, jak se tam dostanu. No, to je dobrá otázka. Jak se dostanu tam nahoru? Hele, čestka. Tu! Hele, on to může ven. Hezky. Boj biču. Tak aspoň mám něco teda. Mám úplně novej leather tunic. Tohle zničíme. Hele, tady další čestka. A tady je dřevěný meč. Nic extra, ale můžu si opravit ten, co mám. Oh, já jsem to vyhodil. Dobrý. Tak, teď bych rád se dostal tam nahoru. Ale nevím jak. Kouknu se tady okolo. Jestli tady třeba není někde liana až nahoru. Po které by se dalo vylíst. Tamhle. Au! Ty chuji. Jau. Au! Nech mě bejt. Zombiku, nech toho. Dobrý. Tak, to se v pohodě zatím. Jo, já se napiju a naberu si tady vodu. Hop. Dobrý. Tak, tady vylezu nahoru. Mělo by to být v pohodě. Tak, tady vylezu na to a... Jo, to nemá hitbox. Demit. Jau. No, tak to je blbý. Takhle se... Moc vysoko nedostanu. Jo, já můžu jít tudy. Ježíš, já jsem troll. Já jsem se nedřív pojat pořádě, než jsem někam lezl. Hele, kde jsem zvolil tu sekiru? What the hell? Já to jsem asi našel, co? Je
to možný. Každopádně si to vezmu místo toho meče. Ale zrovna se tady okolo, tady nikde něco není. Blízkosti. Tak, tady nikdy nic ne to a... Hop. Au. Hele. Kamenej meč. Je! Je! Ježiš! Nechte mě bejt. Mě se rozbila sekira. Počkej, ne, já jsem mu vyhodil. What? Kolik mám? Ty vole. Lol. Hej, dobrý. What? Nechápu. Co to právě stalo? Hele, luk. Mám luk. Výborně. Ne, jsem si to myslel. Eye of Ender. A mám už trochu zničený chestplate, takže si opravím tady tímhle tím druhým. Kde jste? What the fuck, tady jich je! Oh. Fuj, zombíci! Ah. Bože! No, tak... To jsem nevychytal. Budu to muset udělat znovu. To se dá dělat. Tak nevadí, no. Dvě vteřiny to si děláte za mě srandu, ne už. Ach jo. Tak jsem tady. OK, takže jdeme znovu. Main spawn. A... Ale to jsem nechtěl, to jsem inventář. Tak. Přerovnám si to tady pěkně a... Jdu se na souřadnice. Oh, já jsem xkem v minusu, jo. A počkej, kde je sever? Sever je tudy. OK, tak já se nejdřív vydám tímhle směrem. Nebo tímhle? Já půjdu tímhle směrem, možná tady něco najdu. Doufám. Snad. Možná. Hele, tam někdo je. Vidíte ho taky? Tamhle. What the fuck? Já jsem se lekl. Lol. Mír. Mír. Neboli zkrátka pro masivní iránskou raketu. Don't shoot, no. Ještě pí na čím. Ty vole. Penis. Lol. Je to si děláte prdel. Ach jo. Doufám, že mě slyšíte dobře. Oh, wow, najednou si takové světla, jo, tady. To je hnus. Takže po mě nejde, ne, dobrý. Snad ne. Já to je hnus, já se trochu se slabím. Dobrý. Už mělo být lepší, doufám, že jste mě slyšeli. Přes ten hnusný zvuk. Hej, lola, tady nic není. Ach jo. Proč tady sakra nic není? Jo, výborně, Grimdale. To je super, šel jsem do Grimdalu. Já jsem viděl, že něco najdu. Neviděl jsem, že tak brzo, ale... Viděl jsem, že něco najdu. A tam jako drtí zombíci a právě ho asi zabili. Jo, zabili ho. Já to radši vemu oklikou. Je to určitě lepší, než umřít kvůli zombíkům. Chci trochu prodloužit cestu. Cestu! Hele, čestka. To bych chtěl. Musím se tam nějak dostat. Tady ne, tady pokud vím, tak by mělo být někde. Mělo být někde vchod. Ty vole, ten je fakt hnusný, ty blesky tady furt šlehají a ten hnusný zvuk. Ale tady někde je. Hej, lol, to je dobrý. Aha, ne, já myslím, že má ksicht na zadní straně hlavy. To bylo dobrý. Tak, dobrý, jedničky, střih menší. Omlouvám se.
Já hlavně doufám, že ty blesky brzo přestanou, protože už je pěkně štvou. Tak. Jo, napiju se, to je dobrý nápad. Ještě si teď doplním vodu. Potřeba bych jídlo. Takže se kouknu po nějakém jídle. Co tady? Ne, tady nic není. Já se kouknu tady nahoru, tady obvykle něco bývá. Už to přece jenom trochu znám tady. Hello. Tak, kouknu se třeba sem. Jo, a hlavně bych tam vzal, tam je čestka. A je moje. Mám tu tady jenom prázdný botly. Lol. Mám spolu mít zásoby vody. Jak najdu nějaký zdroj vody, tak si to už doplním. Wow. Ty hajzle, co děláš? Jau, zombíku, zabij ho. Zombíku, fuk. To je debil toto. Lidičky, zapamatujte si jeho nick. A když budete hrát Mindset, tak ho zabijte. Je to hajzl. Co útočí na nevinný, je to bandita. Opravdu, zapište si někde ten jeho nick. Dávejte si na něho bacha. Uf. Slow acting portals. Dobře, tak. Zkusím se toho připojit. Pom. What? Já jsem živej? Mám plný HPčka? Oh, hej, tak to je dobrý. Tak to jsem vychytal. Nevím, jak se to mohlo stát, ale stalo se to. Jsem živej. Co ty? Můžu na mě utočit nebo ne? Fakt, že ne. Ale co, tam stejně není nic moc zajímavého, takže jdu sem. Jsem, co mě zabil? Jo. Chcipni! Jo, já jsem ho zabil. Hele, dívejte na to, lidičky, dívejte na to. Já jsem ho zabil a je z něho zombík. A mám jeho věci. Výborně. Tak, tomuhle říkám pomsta. Pomsta ve velkým stylu. Tak, ještě si opravím meč. A tam si tady Rotten Flesh. Hele, já mám šírs, to jsou nůžky. Nůžky zatím teda nepotřebuju, protože nemám, nebo jako můžu se hodit, když budu chtít do někoho dohýlovat, ale mě samotným jsou celkem na nic. A výborně, mám mlíko. Čekám, až budu mít trochu větší hlad a pak to využiju víc. Až budu mít víc těch ten flashů. Tak, hele, papír. Výborně. Vezmu si třeba místo tady tohohle. Tak. Co jsem ještě získal? Další nůžky. To jsou mi celkem na nic, no nevadí. Tak. Papír se tím nechám. Potřeba bych healing potiony. Tam, že tady někde nějaký jsou. Tady nic není. Tady jsem to asi chvilkou vybral, pokud si dobře pamatuju. Půjdu se ještě nahoru, tady by mohlo taky něco být. Ne! Může tady tenhle, prosím, nech mě. Já se kouknu tady nahoru. A tady už to taky vyčuřený. Dobře. Počkej, já se kouknu tady na ten balkon. A jo, tady už to taky vyčuřený. OK. Nevadí. Kouknu se někde jinde. Přece jenom tohle město je docela velký, nebo relativně velký. Takže by tady mohlo ještě někdy něco být. No určitě tady ještě někdy něco bude. Pokud ne teď, tak za chvilku, protože... Hele. Co tady je? Co tam bylo? Mlíko. Tak já už se najím. Víte co? Tak. Nevím, jestli jsem to už ukazoval, ale to mlíko se opravdu hodí, protože tím vlastně zneutralizuju tady to zjedování. Nebo otrávení, nebo... Říkajte si tomu, jak chcete. Prostě to, co mi pomalu ubírá hlad, nebo spíš zvětšuje hlad, prostě ubírá hunger bar, no, takhle to řeknu. Ale ta vouřka už je pěkně štve. A zajímavé je, že prostě blesky lítají, ale déšť prostě jako neprší, jo, ale padají blesky, teda z to melu. Prostě neprší, ale blesky šlehají, nechápu, absolutně nechápu. Hele, lopata, výborně, teď můžu ničit kopweby. Dívejte na to. Trvá to se dlouho, ale jde to. Počkejte chvilinku malou.
Jenom malou chvilinku, ještě chvilinku, malou chvilinku. Budu mít kobweb, mě zaujíme si ty kobwebraje pokládat. Nejsem si úplně jistý, ale vidíte, zničil jsem ho. Ani se mi neničí ta lopata, což je docela dobrý. Ale myslím si, že je to docela dobrá cena za to, že se ta lopata neničí, že prostě to trvá tak dlouho. Ale mě by ani nevadilo, kdyby se ničila, protože kobwebů tolik není a není potřeba to tolik ničit. Akorát jsem myslel, že mi ten kopve vypadne. Nevadí. Je tady dole něco? Jo, je tady čestka. No ale jsou tady taky zombíci. A už je po mně. Nechte mě! No to nebaj! Oh, hej, dobře. Na jednu ranu jsem oddal. Ten už byl asi trochu zraněnej, co? Daj bič! Ještě mě ani netrefil, lol. To je dobře, to je bilní zombie, takový retardovaný, au! Tady se jeden spawnul přesně za mnou. O, hezky. Pěkný věci, ale jak se to dostanu? No! Daj bič! O, to bylo těsně. Nechci útočit, kámo, nechci útočit. Chtěl bych luk, abych mohl snipovat z dálky. To bylo pěkně štve. Hele, voda. Tady nic není. Mám to. Jo, já jsem už od sušenky. Výborně. Tady někde byl crafting table, tuším, že tady. Jo, tam je. To se hodí. Ale sakra, protože vzpomínám na to, že se mám hrát na sever, že? Ono je to docela těžký najít město a potom se ještě vyjedu na sever. Nejlepší je, když se spawnu na poušti a dojdu do Japtonu. Protože v Japtonu, Japton je nejsevernější město tady z těch známých měst, co tady jsou. Takže dál už jsou pak jenom takový ty ruiny a takové věci. A menší městečko, které ani nejsou, které prostě jsou hodně neznámé, není tam moc lidí. A je těžký se tam dostat. Že nejlepší způsob, jak se vyjedu na sever, je dojít do Japtonu. Já si naplním lahvičky. To se bude hodit, myslím si. Nebudu muset tak často naplňovat potom. Tak. Výborně, hop. Dám si sušenku, aby mi to trochu doplnil hápka. Já ale to nechápu, proč tady se furt tak blízká. Já nevím, to je jedno. Kouknu, že tady není ta čestka pořád. Je tady! No hele na to. Jsou tady zombíky. Jo, tam jsou zatím, takže se tím sem nedostanou. Já doufám, že tady někdo nějaký nějaký healing poušny, protože ty se opravdu hodí. A potřebuji. Hele, tam má někdo skin jako má Kugi. Možná neúplně stejný, ale už je hodně podobný. Ha! Smůla saláti. Nemůžete za mnou. Jsem tady ve městě a vy jste venku. Tady nic není, jako posledně. Kud je sever? Sever je tímhle směrem. Ne? Tímhle směrem. Tak, tudy. Tudy je sever. No ale já potřebuji nejdřív trochu dohýlovat. Než se vydám na sever. Proto se kouknu tady nahoru, jestli něco není. Tak, zbijeme tohle. Hele, mi hodil čepici. To je borec. Hele, meč. A vodu. OK, tak počkej, ještě tak 3 roky, než rozkopu tady ten kopweb. Tak, dobrý. Ahoj. Oh. Thanks. Kde to je tady? Tak ještě tady opravím ten leather tunic. Výborně a potřebuju teda ještě dohýlat. Oh, papír. Hajzl papír. Výborně. To se hodí. Hajzl papír se vždycky hodí. Já se kouknu nahoru. Hele, tady je moje, tady je moje. Jabka! Mám jabka. Jo! Hej, dobře, já mám jabka.
Irák, to je asi Čech, ne? Nejsem si jistý, ale myslím, že... O! Já jsem se lekl, tyhle. Tady zakníkal pes vedle, lol. Jo, jak tady tohle, ne, ty vole. Můžeme se ráničit pomocí motiky. Ale pravděpodobně jo. Zkusím lopatu. Ne, nejde to. To tady asi někdo udělal. Tady asi někdo udělal pomocí těch kokoabins, protože to nejspíš není zakázaný. Ale mě, jestli to ještě nepřijde, by tady měli updatenout, prostě, že se dají ničit tady ty kokoabins, tento nonci rostoucí. Jdeme dolů. Neboj papíráku, já ti neublížím. Ale doufám, že ty neublížíš mě. Ale vypadá to, že ne. Dám si jabko. Tak jídlo mám, ale prostě potřeboval jich dohýlovat, no, to je problém. Já obvykle, když tam jdu na sever, tak prostě umřu hlady. Ale teďka, jak to vypadá, jak bych umřel. Možná mi dohýluje ten, co se tady ptal na hýlování. Se sem třeba. Ale hledám tady hráč jménem ZMK. Kde pak ho máme? Třeba to v lokálním chatu, takže je někde blízko. OK. O, kdo to je? Jo, to je on. On. Počkej. O. O, bacha. Bacha. Poho? Poho, kámo? Ne. Dobře. Hele, čestka. Smůla, kámo. Ninjo. No tohle potřebuji pro sebe, ten papír. Ten hajzl papír. Ano, můžu tady něco zasadit? Ne. OK. Takže tenhle healuje, jenom když healuju já ho. Oh my. Tady bych nechtěl spadnout, radši to zavřu. Zavři se! To je docela nebezpečný. Bohužel to nejde zavřít. Dobře, jdeme sem. OK. Tak já nevím, co teď potřebuju. Potřebuju nějak někde sehnat nějaký poušť nebo prostě něco, čím bych se mohl dohýlovat, ale nic takového tady prostě nemám. Takže fakt nevím. Asi se prostě budu muset spokojit s tímhle a vydat se na cestu.